Ahoj. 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 Ahoj, Sáro. Ahoj. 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 Je tu táta, jo? Dobrý? Ahoj. Řekneš tátovi ahoj? Co? Cože? Teďka řekni, tatínek je programátor a programuje v C-Sharpu. Na platformě .NET, viď? No dobře, tak to je ještě těžký, tak to neříkej. Ještě něco chceš někomu říct? Asi už ne, viď. Tak děkuju. Za rozhovor. Papa. Papa. Papa.